Dead Mansion. Tak jo, zdravím vás tu znova u Amnézie. Zase voláme všichni tři. Ahoj. Zdar. Takže jdem na custom story na TV exemplovou mapu druhou nebo třetí? Třetí. No, ne, tam tu jsem zrušil, druhou. Takže behind the door awaits a painful death. Some of the rooms are empty and inside awaits special things. In the other ones awaits death. How will you decide? Decide. Spustit. Au, a jdem. V angličtině jsem byl vždycky blbý. No, já jsem jeden z nejlepších z naší školy. Už ti to píská. Už to píská. Ježiši. Co to f... Já se bojím. To skříně. Ale to píská nějak hodně. Už ne, no. Už ne, už jo. Ne, už ne. Vždycky mi trošku. Schválně, co řekneš, až odevřeš dveře. Já jsem se schoval. Tam nic není. Já jdu do skříně. Přesně, já jsem tu taky. Kdybych to neřekl, tak... Musíš hned... Prostě až otevřeš nějaký dveře, tak možná na tebe vylezou. Ale když pojdeš po té chodbě běhat, tak po tobě nejdu. Po čem, že budu běhat? Po chodbě. A Lucernu si musíš najít, jo? Je v nějakém pokoji. Takže říkáš, v prvních dvou pokojích nic není. Jo. Jo, tady nic není. Mám Lucernu. Do kterých dveří jsi šel? Neřekni. Najdi si ji. Do těch zabarikádovaných, že jo? Ne, ty jsou zamčený. Tak jo, jdem do druhých dveří. Zatím jsou zombici, já jsem je slyšel. No ale nejsou tam. Já jsem slyšel Bruta. Ten tu není vůbec, Brut tu vůbec není. Tak jo, ale to, když vlezeš do prázdného pokoje, tak je to vždycky někde schovaný, jo, v tom pokoji, takže to musíš taky najít. Ale do toho prvního, toho vlevo jsem asi nic nedal. Jo, dal lektvar. Jo, ten je ve všech pokojích takhle. No já pryč nejdu, řekněte, do který věří. Já tam slyším Bruta za těma pravýma. Není vůbec, není tam Brut nikde, to jsem tam vůbec nedal. Tak zombíka, no. No, ten je tady hodně, těch je tady fakt moc. Jako pravo, nebo vlevo. Počkat, všude jsou zombíci, kdekoliv, já vám nic neřeknu, páč, já si to sám nepomůžu. Tady je, tady ho slyším. Shit. Ten zařval. Počkej, asi ze svým zvuky. Já taky. Já jsem furt na spawnu. Já taky. Já i to moc řve na mě. Tak, zvuky na maximum. Co? Jsi blázen? Wow! Tak počkej. Tak tady jsou. Tady nikoho neslyším. Už teď jsem se přibouk dveří. Ty zvuky. Ha! Ty. On tam neníší dveře. Shit. A no? Prostě nikdo je nezničil, jenom on jeden. A tam neuvidím skrz zeď. No přesně, no to vůbec. To se mi vůbec nepovedlo tohle. Vůbec nechápu, proč lezu do zdi. Ale on rozhodl dveře a nic neudělal. Tejrej, do kterých dveří na těch prvních? Levo nebo pravo? Říkám do pravých. A slyším, jak dejchá, hajzo. Do pravých jsi šel? Jo. Vůbec. Utíkám na spawn, už po mně jde. Od mě nikdo nejde. Ne, on prostě... Já furt slyším, jak je blízko dveří, ale nerozbije je furt. Jo no. Já tam nechci jít, ale já jsem pořád na spawn. Mi se úplně líbí ten začátek, jak tam je ten okno z těch. To světlo z těch oken, to se mi strašně povedlo. To se mi strašně líbí. Tady nikoho neslyším. Já neslyším ani... Já slyším furt tu hudbu. Úplně mi to deptá, ta hudba. Jo, je to. No, tak to tam neměl dávat. Ta hudba se pustí sem. V tomhle pokoji taky nikdo není. Já neslyším ani u jedných dveří. Těch prvních. Slyší. No, tam není nikde u prvních dveří. Tam není prostě. Hej, cože, já tady do té místnosti jsem taky nic nedal. Hej, tak ty tě varuju, jestli tam jako fakt nic... V první dveří nic není. To ti řeknu. Tady asi nic není. No tak já tě asi zabiju. Ne, tady je. Jestli tam na mě něco vylítne. V prvních dveřích vpravo je Lucerna, to ti řekl.
a voleje jsou poschovávaný v jiných místnostech. Otvírám. Ježiš, teď jsem otevřel. Tady tako, kolik je těch? Aha. Já ho vidím se skrz. Tak to řekl, vole, já tady já nad to spavnu trčím, jako. Zkusím tyhle dveře. Já nedal do pravých pokojů skříň. Oh, fuck. Je tu? To jsem zapomněl. Vole. Hele, tady nikdo není, poznám. Já mám dveře. Kde nikdo není. No, já taky teď. Poznám to nějak, jestli jsou tam zvící. Mám olej. Large oil potion. Hej, poznám nějak, jestli jsou tam zombíci. Slyšíš je? Poslouchej. Wow! Už rozbíjí dveře, hajzi. Kolik tam je pokojů, v kterých nic není? Hodně nebo málo? Málo, shit. No ne moc, jako... Tak... Tři čtvrtě pokojů je plno zombíků. No. Takhle ti to řeknu, no. V prvních pokojích nic není, jo? Ne, tam, no, lucerne to. Tady podle mě někdo bude, protože... To zkus, pootevřít. No právě otevřenou dveře. Ať to diváci vidí, ne? Lucerna! Tak jo, jdu tady. Nic tam nevidím. A nic tu není! Tak počkej. Hnedka druhý dveře za sebou. Shit, já jen hodil se šuplíkem a hnedka zařval. Na kolikace máte zvuky? Já jsem si to dal teďka na 6. Já to mám na jedničce, páče, a to mám úplně hlasitý neskutečně. Hej, on do mě jde přes zeď. No prostě, on furt jde do zdi, tak vidím nohy jak jdou a ruku. Wow. Hele, další olej. Já zavřel šuplíky do skříně. Shit, já chci do té postele se schovat. Jo, jsem tam. Tam na mě totiž nemůžou do postele. No, já se ani nedivím. Oni se u ní seknou. Ty bys s ním šel do postele. No, ne asi. Ty vole. Tamhle je. Já nechci. Ty vole, jo, tady je. Tady jsem uslyšel. Já slyším všude, ale po mě nejdu. Oh, fuck. Já vždycky zdrám do první místnosti hned na spawn. Vždycky zdrnu. A teďko, najednou, budeš na konci té chodby, ne? No. Zdráš na spawn. No, já jsem chtěl nějak udělat, že se dostaneš na konec a prostě všichni zombíci začnou vyrážet dveře. To jsem chtěl udělat. A prostě jsem nevím, jak to naskriptovat, no prostě. A ty druhý vpravo jsou prázdný, že jo? Řeknu, jo. To teďka vůbec nevím, jestli tady někdo v tom je pokoji. Nikdo není, vždycky já typnu prostě náhodou a nikdo tam není. A olej. Zase jsem jen trochu hodil šuplík a hnedka začal řvát. No, protože ty zdi jsou blízko od sebe, takže on to slyší. A to? V jednom pokoji je strašně tinderboxů k ničemu, jo? Takže... Ne! Ne, letvaru na životu je tam strašně, v jedno pokoji, tam jich je neskutečný. Tam je prostě plnej šuplík. Počkej, ty teďka hubí, já neslyším, jestli tam je. Já jdu přeběhnout celý ten, celou tu chodbu. To dám. Jo, no, mám to celý rašnout až na začátek, od konce. Ty vole. Mám to udělat? Zkus běžet až na konec, úplně slyšíš jako kolem jde veřvou. No právě, že já jsem teďka na konci, mám to proběhnout až na začátek. Můžeš, ale to se nic nestane, já jsem to taky předběh. Musíš prostě, když bouchneš do dveří, jdou do tebe. Oh shit. Je tam někdo? Říkám to takhle, v posledních dveřích. Oh, on vyrazil! Oh, dva zombíci vyrazili dveře. Oh my god. Hef, v posledních dveřích nic není. Není, to vím. Jo, tam jsem to teďka provedal, tady jsou dva. Na obou stranách posledních dveřích. Jo. Tam nic není. Už mám dva ty. Já jdu vyhodit šuplík na chodbu. A pak se schovám do skříně, co udělám. Volej, velký. Tiché, už mám tři. On chodí na chodbě. Ty vole, tady jich je. Nesbojím. Tak jo, házím. Hop. Uj. Já mu to hodím přímo do dveří. A nic nedělají. Fakt, on mě viděl. On mě viděl. On na mě seká přezeď. Šit. Ty kopec. Už rozbíjí dveře. Vy chodíte normálně, nebo?
Jo, no, to je jedno, jak vy chodíš, tady on tě neslyší. Takže v posledním pokoji asi jsem nic nedal, jak tak koukám. Jo, tady je, pod tím, pod krabicí, volej velký. No je zas. Rozbil dveře. Toť vše? Vidím jeho ruku. Wow! Ty. Hej. Já slyším ten zvuk, jak kdyby na mě běžel, ale je zas. Vůbec! Ne! Kdof! Oni jdou po mně všichni! Oni jdou po mně všichni už! Dva jsou tu! A jí vidím ho. Oni na mě můžou, i když jsem v posteli, jo, takže pozor. Vážně. Jo. Mě teď sekli. Já teď slyšel, ale Bruta, ty jsi ho tam dal. Není to Brut, vůbec to není Brut. To já to asi proběhnu na začátek a já už tam mám asi rozbitý dvě dveře, takže 100 pro 2 do mě. Oni mi tu stojí před posteli. Hej, je v té začáteční místnosti je skříň? Jo, tam je. Je tam. Dobře, řeknu ti to takhle. Běžím. Bravo. V levé straně jsou skříně, v pravé nejsou. Ne. Šit, už slyším takový ten zvuk, takový to pískání takový. Já už je po tobě. Jo, slyším to mrtě, takže asi někde za mnou. Šit. Já to slyším pe furt. Vole, tak já jsem už prošel tři čtvrtě, to jako tady zatím jenom troje dveře rázný a to dno začal. Hej, už jsem skoro na spalmu a furt to slyším pe mrtě. Musíš za sebou rychle zavřít. O, zavřel jsem ve skříni, už to rozbíjej. Jo, jsem ve skříni, schovaný. Zničuj obě dveře. No? On ničí tu skříň. Fakt? Jo. Ale on jí nezničí, on to nejde. No, takže se tady chlastí. No, to já jsem taky chlastí, já tady sedím na podstavě. Ahoj. Aha, já ještě jsem v chodbě, otevřel jsem. Ahoj. Kolik dveří je prázdný? Já můžu zkus běžet. On faknul do dveří a najednou úplně vše je otevřel. No to jo, to mě taky dělal. Zase. Ahoj. Tahle mapa už se asi trochu povedla, že jo? Jo. Já tady na něj koukám, mám formáči do těch dveří. Tak je to už tohle normální. Teď posledních 6 dveří a já zatím našel jen 3 prázdný. No. A to na tom začátku jako. Nebo no jich, ve prostřed je jich taky dost. Do prdele! Zdrhej! Ničí všichni dveře. Oni všichni ničí dveře. Já jsem došel na konec. Já tady furt na ně koukám. Tady mám jedny dveře úplně otevřený do kořán od té skříně a druhý mám úplně zavřený a furt do nich mlátí. Já tu mám dva zombíky v sobě. Jo, už do mě jde. Já jsem si lehl tady toho kot. Už nemlátí do dveří. Už zase. Já už jsem si lehnu. A jsem mrtvý. Tak jako nevím teďka, jestli půjdu dál, jelikož tam ten mi začal ničit. Já jsem k těch dveří přišel, abych si to poslechl najednou. Zase začal křičit a začal ničit ty dveře. Bože, já si vezmu tady šuflíky, no opravdu. Počkej, to jsem viděl. Ono, když si ty šuflíky takhle vemeš. Tak jako, ne, oni tě nevidí. Čím se to přibližuje? Moji jsou tu furt. Je ono, když tě zabijou, tak už tam nejsou, nebo jsou? To nevím. Podle mě tam nebudou. Nejsou. Tak já se nechám zabít. Ahoj kamaráde, rozsekej mě na sračku. Tak už jsem prostě hej, víte co, když si vezmete šuflík, dáte si ho úplně přiblíženě, kolečkem. Před to... Kameru. No, prostě a dáte je, jak kdyby na ňu nasměrujete. Tak oni vás nevidí. Hm? Oni jsou takový tupí. Takže oni už to nejsou, prosím, když vlastně chcípneš. Ne. Tak už si projedu ty pokoje a kouknu se. Všichni jsou stejný, jenom jsou tam věci prostě jiný. To je jedno. Takže když chcípneš, tak už prostě... Tam nejsou zombíci. Ani jeden. Ne. Já chci najít ten pokoj, kde je v šuplíku strašně těch healů. Ten chci najít. Právě hledám. Já právě taky hledám. Je to hledat normální, já to mám úplně ticho, ale úplný, tady nikdo nesil. Třeba si, no tak to už si, buď si v prdeli, nebo
Ty jsi umřel? Ne. Lol. Já jsem jim utek. A teďka procházím tou chodbou, všechno zavřený. A nikdo neže. Jedna by to nezrozbil na začátku. Já bych chodil sprint. Do prdele. On to tady rozbil, Já tam nechci k tomu. Ale tady čtyři oleje. V té místnosti jsem přesně já. Přesně. Tak já se asi nechám zabít. Jsem v další místnosti s healama. Jo, jo, tady je těch hodně healů. Vážně. V tom šuplíku hned když jdeš naproti těm volejům a trochu jako nahoru, tak tam máš strašně těch healů. Mám je tam se mnou, už je beru. Ty vole. Já už mám 11 healů. Tady jsou vyražený dveře. Já mám kolik healů, počkej se. Já vím, že v jednom 14. pokoji... Já vím, že v jednom pokoji jsou ve skříni. Si pamatuju. Hej, ty zombici tam už co, nebo se tam objeví? Když cípneš, tak už tam nejsou. Ale ne jako, když do toho pokoje vejdeš. Ne, to už tam jsou. Já to neumím naskriptovat. Já nevím, jak udělat, aby se objevili. Já jsem koumal ty skripty, ale tam nejsou skripty jako třeba na objevení zombíka a tak, ale prostě skripty jako, že třeba teďka se ti tam přidá poznámka a teďka se něco stane, jakože třeba se něco rozsvítí, ale prostě zombíce nejsou. To třeba ten skript musíš vymyslet sám, víš co. Tuto je pokoje, utek, hej, normálně já běžím na zpátek, ne, ano, no, při zombíci rozsekávají dveře. To jsem nechápal. No tak dva zatím mi tady rozsekali dveře, ale jako já tady v jednom nebyl. Já bych tam mohl přidat Bruta, že jo? Ne. to už by bylo moc hardcore. Jo, dej, dva k těm oknům na konci té chodby. Že, a ty na ní budeš koukat a nebo oba proti tobě poběží. V jednom pokoji pod tím, pod, jak se tomu říká? Pod stolečkem? Jo, je tam ten, pytel, peněz. Jej, tak tohle mě. A co s těma penězma? Nic, a je tam páčidlo a hlava. Jo, no, právě tam teďka jsem. No, v posledních dveřích nikdo ani. Já nevím, já jsem to dal jen tak, páči, já už jsem vůbec nevěděl, co tam dávat. A na co jsou ty peníze? No, jen tak, ale ty byly v minulé hře. Hej, oni mi zmizli normálně ti zombici. Já jsem normálně byl někde ke koncu, začal mi tam vyrážet dveře, já jsem běžel úplně tam dozad, zpátky na spawn a oni zmizli, všichni. Takovej bug. Tak to už si dělá sama hra, víš co, to už není editor, to je prostě sama hra si je vypína, chápu. Pustý, tak já jdu procházet, v posledních dveřích nic není. Ne. Já už teďka právě procházím před poslední dvě místnosti a budu to mít celý. Wow. Já někoho slyším chodit. Zavři to. To jsem já. Zavři to. Hej, kdyby to šlo hrát po netu. Jo, ole. Bychom se zabarikadovali v jedných dveřích, to by bylo úplně luxus. To by bylo mrtě, kdyby si někdo lekl škůvnou kameru, tak ho pozoruješ. To je jako v týře, taková postavka, jeho se obrátí dokola. To by byl úplně mazec, takhle víš co, hrát osu. Tak už jsem všechny prokoje proběh a žádný bug jsem nenašel. Tak jo, to byla mapa. Od TV Exempla. Příště. V popisu videa podcast na download. Jojo. Jojo. Tak jo, čus. Čus. Zdar. Tak jo, jsme tu zpátky u další mapy. Zase mi tři. Jo, ovšem. Ano. Zdravím všechny příštěvce amnézy. Jo. Tak wow. Tak jo, dávám OK. Přečtám si příběh. Co? Co? Skype? Dobrou. OK. Mám přečtený příběh, tak čekám na vás. Tak na 3 to odstartujeme všichni zaraz. Na 3 to odstartujeme všichni zaraz, jo? Jo. 3, 2, 1. Start. Jo. Loading. Teď se těšil na začátek. Na začátku je to trošku děsivý. Už bylo to, že tam bude nějaký hřev. Počká to, ono je to děsivý celou dobu. Jsou to zombici. Vím, jsem viděl. To jsi mi potěšil. tam sami zabírají, otevírají dveře. Tak to je dobrý ještě. To bylo i u amnezie. Ještě ti otevřil dveře s zombíkem, že jo? já bych jenom... Hej, to začátek zase ležím na zemi. Já mám loading. No však jo, právě. Jo, dobrý, už mi to brilo. Já mám ještě načítání.
Já už jsem tam. Wow, takových svíček. Oh my god. No, ono, jak seš v kostele. Ono jich je tu pět. Jsem tu. Je to takový dlouhý příběh úplně. Jebo ty. Tam jsem měl za začátku takových svíček a on jich je tak málo. Tak. Mně se to nehorázně seká. Já mám teďka 4 FPS. Mně vůbec. To? Mně taky ne. Já už mám, mám 50. Tak jo, ej, wow. Tak je... Já vím... Uberlek tohle rytíř. Jakýho? Já nevím, jestli mám odevřít ty dveře. Sulina. Ale tady jsou dvoje dveře. Jaký mám otevřít? My jsou zamčený, ty jedny jsou zamčený. No však právě. No, teďka musíš jít do těch druhých. A pak se podívej na ty... já viděl ty zátek. Na co? Hej, oni se pak se podívej spát. Oni se měli sami otevřít, tak já jsem je hnedka zavřel. A pomalinko otvírám. Ne, zkus ty druhý, jak jsou tam... Jak jsou tam ty pochodně, tak ty zkus otevřít a pak se podívej na ty od kuchyni. Oni se sami zavřeli. Jo, jo. Já jdu zavřít. Oni se sami zavřeli. Já nevím proč, ale dneska se nějak moc nebojím. Já právě že teďka docela jo. A včera vůbec, co? Včera jsem do kuchyni. Hej, tady je nějaká dlouhá místnost s oknem. Takže já radši budu chodit při kraji. Už se zamkli. Ale další dveře? Wow. Tak jsem tu. Wow. Tak do kterých jste šli dveří? Já nevím, já jsem... Tam... Co děsou? No, se zamkli. Právě. Jo, to jsem vlastně viděl, proč si povím. Tak, tady jsou další dveře. Tady je knihovna a okno. Tak já zavřu dveře. To nevíš nic dobrého. Počkej, já to mám moc potichu. Nedoporučoval bych ze silu. No a právě chtěl bych slyšel zombíka, abych se jich pak nelek, dvojnásobně. To já je slyším, že jo, ale... Já bych tě jste šli. Ši, tady moc velká tma. To mi nějaká dlouhá kukova... Pak jako nechci jít vůbec. Šli jste do jaký dne? Kam kde knihovna? Ale tady jsou do kuchyň. Tady je klikatá chodba z toho. Hele, lucerna. Kde? What the fuck? Co je? Hej. Shit, au! Co? Já jsem se bral lucernu, na mě to úplně odhodilo. Ty vole. Krutej skript. Mrtě melodie. Cool. Hej, tady je u... Tady je tam. Na tom stole. Hej, olej. To je psychotická hudba hraje, ty vole. Taková opět... Tak rozbijem sklo. Tam vole, tady je chudba. Mám Tinderbox. Tady je nějaká mapa. Velká mapa, tady je velká mapa a knížka. Knížka, to tam nech. Bez... Hej, jak vyjdete z té knihovny? Tinderbox. Jak vyjdete z té knihovny? Lucerna a papírek, takže seberem papírek. Jsou asi z druhé celer, oh my god. Sebral slucernu? Do sklepa. Ještě ne, čtu teprve. Počkej, jak jste šli? There no escape. Oh no, tam nejdu. Wow. Hej, když jste vy... Wow. Konec ne, už konec ne. Hej, jak jste vyšli z té knihovny, tak do kterých dveří? Do těch úplně rovně nebo doleva? Já nevím, rovně. Ale já rovně jsem šel. Já taky, ale ta písnička je úplně hnusná. Hmm. Já se beru knížku a rozbiju to, já chci Tinderbox. A hle? Tak mám ho. Té dveře. Dohledám tady šuple. A klíč. Co se stane? Zombík. Slyšel jsem ho. Shit. Čekám jsem tady. Jsem nějaký velký místnost. Jo, tam se bereš klíč ze stolu a přijde tam zombík. Proč? Hej, já udělám mapu, kde nejsou zombíci, prostě kde se jenom bojíš, ale zombík tam nebude. Buď tam bude, ale bude to halucinace. Řekni mi, že je to halucinace, prosím. Já ten klíč jinak na sebe. Já jsem tam dal židli k sobě a jsem schovaný za židli. A kam jsi se schoval jako do tmy? Vedle takový police a furt ho slyším.
On jde ke mně, směrem ke mně. Je tady u mě. Shit, vypadni, já ho vidím, vidím tu držku jeho. Je to, je to halucinace. Já nevím, on se obrátil a jde pryč, spíš se odsunul. On odjel. Počkej, tak dost vypínám. Já jsem si bral tu cernu a vypínám. To byl duch? Jo, dohodil. Já se schovám takhle do rohu. K těm dveřím se fakt schovám. Takže já ho seberu, jo. Zombík. A schovej si tam vedle tý skříně a dej si tam židle před sebe. Tak jsem to udělal já, tak jsem to udělal já. Já se schovám do rohu a dám si před sebe skříně. Por hraje písnička. Já už mám amnezie dost. Co to bylo? To jsem tady rozbil já, abych získal přesadil to. Neřek si, že máš amnezie dost. Jo, mám. On už jde! Hej! On rozbil dveře. Hej, ten je nějaký jiný. Písnička skončila. On tam stojí, já ho vidím. Tak počkej, až on přijde úplně k tobě. A... Já už to nemám, písnička mi skončila. A zmizí nebo ne? Já nevím, já jsem tam furt... On se odsunul. Jo no, taky. Naspátek tak on... Hej, mě došel olej. Zákeřný. On tam stojí. Nešpojí, vodlé, dojíte. Hej, počkejte, jako to... Kde se objeví ten zvuk? Oh, on je úplně vedle těch svíček. Objeví se... Když se bereš takový klíč na stole. Tak jo. Se objeví. Už jde pryč. Za tebou. Já mám klíč. Okay, většinou byl a cestuju do kitchen. Takže musím jít úplně naspátek. Jo. Skvěle. Taky koukám, kitchen, jo. Hajzu, tak tam nejdu. Tak tam nejdu, vole. Tady se zase... Úplně všude světla. No dej. No ne, všude ne. Na té chodbě, jo. Tady se bude muset hodně šetřit v tom CERNu. To jo, no, tam úplně málo voleje máš. Je tam aspoň někde volej. Jeden. Je ta písnička mě rozčiluje, že nehraje. Slyšel jsem hlas. To je dobrý, ještě hlas je v pohodě. Já to teďka nechci hrát. Já ne. Ty to vzdáváš? Bolí tě hlava a ruce se ti přes. Uloží to. A zamknu té dveře, tak já tam zkusím na klíč. Tak dáme survival, ne? Jajajaj, pasoval ten klíč. No a? Schody dolů, fuj. Už nehraje písnička, fuj. Hej, tady tohle já nechci hrát. Se boj. Nevím. Hej. Nevím, ale já vím. Dlouhý schod jak kráva. Ajo. Barricaded from inside, takže jdem zpátky tam, kam šel zombík, hodno. Super. A to super. Fuj, tak tady bude zrada velká. Hej, to fakt musím naspátek tam, kam šel zombík. Jo. Bude přesně tam, kam šel. Jo. Ty vole, děláš si srandu. Děláš si srandu. Na, takový dlouhý chodby, ty vole, úplně halus, úplně tma, fuj. A další chodba. Wow. Tady bude to vždycky. Ukončil jsem to. Ten... To... Na tohle nemám nervy. Já jsem dal Aby já to radši dal. Červený světla, oh no. No skvělý. Já nesnáším mapy, kde se úplně lekáš těch zombí. Mám málo oleje, žádné světlo. Já vůbec nemám volej už, vůbec. Já nesnáším mapy prostě, kde máš prostě všude tmu. Já taky udělám podobnou mapu. Prostě jenom kdy budeš chodit a nebo přijde zombík a odejde. Ale já nevím, jak to udělat, aby zmizel. Ne, prostě, že tam budou jenom, hej, ta dlouhá chodba, úplně hnus. Prostě, že tam budou jenom halucinace, něco jako The Darkness. Jo. Prostě, tam byly dva halucinační, A pak na konci dělo se kalibru to ve, no. No. Olej. Chci olej. Je? Ne, do... Počkej, ne, jak jsi jak jsi vlez do té vody, že jo? Já do nich nevlez. Tak tam byl konec. No, před tou vodou. No, tak na tam mapa, my jsme hráli pak ještě jednu. Laboratory, já vlez do laboratoře. A jdem smíchat výbušní. Počkat, já se podívám na ten survival. Bez popisu. Kolik mám? Hej, tam už volej nemám skoro ani vidět. No, vůbec to tam ne, já taky přesně, já tam mám jenom jednu úplně mini, jako pixel jeden tam. Já vůbec nechápu, jak se u amnezie točí s těma kolama. To je úplně retardovaný. Vyzkoušíme tu. V
Fireblood jsem sebral nějaký. What the f... Strange Place, Strange Castle, Strange no. já jsem Lucernu rozsvítil a hned se zaslo. Tak to se povedlo, no. Teďka tady něco pálím, tak já se radši schovám za ten stůl. Jo, bo musíš odpálit i šutry, ne? Autor, third check play. To je dobrá mapa, ale jak tam na začátku jsi v té skříni, že jo? Hmm. Jak teď hraješ tu moji mapu? Ne, já jsem nespustil nic, já jsem tady v menu rozhoduju si mezi třema. Zahraješ si moji? Který zahraju. Jo, ta není hororová, tam vůbec není zombík, myslím. Začátku to je ZNM, je tam jenom halucinace. Zase spoiler. Spoiler. Jak mám otočit s tím kohout a putkem utkem mezi do tak teda. Nahodou mě to jde dobře, já jen točím s tou jen točím s myší a hudu. Úplně se mi ztrácíte na Skype, úplně se mi sekáte. Jak to? Nevím, tak... Já si přestanu nahrávat, protože tohle taky už nemám docela náladu to hrát. Já nevím proč, ale prostě tohle mapa je taková... Strašidelná. No, působí strašidelně, protože tady je mrtě tma. Jo, no. No, jen jsem dal... Nebaví mi to. Jdu na survival. Já chci mít aspoň olej, abych se mohl svítit na to. Ještě nahráváš? Ano. Co jde? Furt. Budeš to asi na YouTube, ko? Ano. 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 Dobrý. Tak, no nic, tak tady toho tu končím. Zkusím doběhnout zpátky, jestli tam je to. Já se podívám, jaký jste to tam měli dál, jako prostě já na tohle nemám nervy. Prostě tady, já nechci hrát prostě pozdě večer takový hry, kde je všude tma. Jdem na survival. Počkej, tak tady... To vypadá. Teď se odstartoval nějaký skript, protože se mi to seklo. A to se vždycky stane. Mediafire. Počkej, jestli to je ten... jenom je to bez podpisu a všechno, že jo? Počkej, teď jsi mi úplně sekl. Example, řekni to znovu. Nebo počkej, stopněte hovor a hostujte tu někdo jiný. Já mám strašně pomalý net. No tak třeba Jakuba to hostuje. Jo. Tak počkej, tak já to típnu a ty zavolej, jo. Počkej. Wow. Obom. Wow. Tak. Počkej. Hej, prsata. Hej, tak mám to típnout. A vy zavoláte. Ještě ne, já furt nahrávám. Moment, tak až to nahrává, tak vám budu zavolávat. Jo, tak. Jen tady po koumu. Seberu list. Já se podívám na video, na to survival. Počkej. Aj? Počkej, this level is made in a like. Je ten survivor to. Ten survival je v takovém jako baráku, prostě jako ty pokoje, jako jsem udělal já takový podobný. Jestli to je ono, tak vím, o jaký survival jde a já už jsem ho viděl. Jo, je to v pokoji. Kde je samá krev, je to pokoj. A když vyjdeš z pokoji, tak tam je taková úzká chodba a jsou tam všude dveře, ne? Teďka tady slyším zombíka a je tam ten obraz nusný. Já jsem to viděl, ty dva týpci asi nahrávali. Na tuhle tu mapu. Tak jako čus. Čus.